Čus, čus. Tady máme takový stavbičky, takový ozdobný někam třeba do nákupního centra. Takže první, tamhle to už jsem zapomněl nějak, jak se to staví. A tady to je úplně jednoduchý. Takhle já jsem to už jenom chvátal, takže tady tu vlnu si takhle můžete střídat dál, jak chcete. Pozor, ta voda tady být musí, protože když tam dáváte vlnu, která vypadá nejlíp, tak by vám to, když tam je ta láva, chytla, takže musíte dát takhle kolem dokola lávu, teda vodu. Tak, ještě tu mám jednu verzi, která je taková trošku složitější. Vypadá to takhle. Kolem dokola je sklo. Takhle jsou tam 4 sloupy. A mezi ně pak přijde takhle sem, přijde ta láva. Takhle sem přijde ta voda. Takže to tam teďko naskládáme. Takže první jde vždycky voda, aby to nechytlo. Prdele. Tak. Sem jde voda. Tamhle taky. To vám na to musí vzniknout díry, který si tam uděláte. Takhle. Tamhle ještě. Tak to. Tak. A sem pod sebe dám lávu. Řekněte sami, že to je docela dobrý. Ještě když se to udělá vlna, že se někam takhle ještě přiskládá, tak by to mohlo padat docela dobře. Střecha, když to se udělá jako tady u toho, si myslím, že to bude docela dobrý. Na nějaký ten relax po zabíjení zombíků. Ale bacha na tu vodu, by vám když tak něco někde nevyhořelo. Pak si můžete ještě ze střechy udělat takovýhle slzy. No a na ně uděláte jenom takovýhle skleněný ohrádky a oplotíte a bude dobrý. Jo, tak čus.